si dáme vyloučení. Stanislava Nebyly. Hlavním rozhodčím byl Jan Petřík, u VARu Jan Machálek. Jan Petřík na to koukal zblízka. No a pak teda byl zavolán k VARu a nebyla vyloučen. No. Komise rozhodčích řekla, že nesprávně vyloučen. Ty jsi byl taky tady nedávno správně, u mě správně. Ty jsi byl nedávno vyloučen taky, když jsi vlastně asi žasnul, že to byla červená. Žasnul jsem, ale už jak jsem viděl, že kde rozhodčí k VARu, tak mi bylo úplně jasný, že zle. Oni se vždycky zastaví v ten moment, jak tam je došlápá ta noha, a v ten moment to vypadá jako hrozně. I tady to vypadá, když jsem se to zastavil já na videu, tak to vypadalo jako hrozně, ale vlastně co má ten hráč udělat s tou nohou v tu chvíli? Čili tady co? Tady jaký je tvůj názor v tomhle případě? Správně červená nebyla. Nebo ne? Nebyla. Já bych jako taky nedával. Ale já nevím, jako, jak se do toho tady můžu pouštět, abych ne to nebyl nějak Můžeš se do toho pouštět. Půjď se do toho. Ne, jako za mě nebyla ani tady, ani moje. Nebyla ani... je tady, no. Nebyla je tady. Samozřejmě. Vypadá tak... to jako, že prostě nešlápnu, ale on už byl v tom pohybu dolů a on v tu chvíli pod něj dal tu nohu. To samý, když byla na mě ten samý zápas, co jsem dostal já, tak byla na mě červená. Taky odehrál ten hráč balón a vlastně potom i trefil holeň, ale až potom, co odehrál balón, v tu chvíli už pokračuje tím pohybem. A já bych řekl za mě, když ten hráč odehraje balón, takže vlastně já hraju s balónem a pokračuju s nezáměrem trefit, jako jenom prostě dokončuju pohyb, tak bych ty červy nedával. Táňo, to je ten moment, kdy ho to bolí. Ano, vidím. A ty jsi říkala, že by ho to nemělo bolet. No, když se mu takhle projede kolíkama. Tady je to takový neštěstíčko, ale jako... taky bych tu červenou nedávala, ale vždycky by mě zajímalo, jaký je to dostat červenou kartu? Jakože to někdo zdvihne a valíš. No valíš, já jsem teda úplně nechtěl valit, já jsem hodně zuřil. Jsem a byl jsem... Až vevnitř si zuřil teda, a na hřišti ne, na hřišti jsem mi přišel docela v pohodě. Jako. No já jsem to držel hodně v sobě a pak cestou v tunelu už jsem to pouštěl postupně ven. Až jsem to vypustil v kabině u dveří a ty jsem vyhodil a... Nemáš to pak i někdy třeba v životě, že něco jako vymňoukneš a řekneš si třeba ajaj, tak teď mám žlutou kartu a je to prstík jenom nahoru, anebo pak o... To už je vážný, co jsem udělal, mám červenou. No tak někdy, nevím, jako, jak bych to takhle přirovnával ke žlutém a k červeným, ale jako zuřím někdy. Teď už se snažím to jako trošku sklidňovat, jak jsem starší, ale tak... Starší, jo. No, tak... A Táňa doma zuří někdy, nebo dáváš ty karty teda? Já jsem absolutně nekonfliktní člověk. Já ba naopak v každém kolektivu všecky stmelím, nějak je dám dokupy. Jak to děláš? Nehádám se. Já vím, že to nestojí za to. Aha. Já mám ráda klídek. No. Je to jednoduchý recept. Co ty, Petře, zuříš? Já občas zuřím. Když něco vymňoukne. A pak si řeknu, že třeba je to takový neštěstíčko, ale je pravda, že Táňa by pomohla v těch situacích, kdyby tam byla. Já jsem dostal jednu jedinou za celou svoji kariéru a dostal jsem normálně červenou kartu po žlutý, za druhou žlutou a střídal jsem v 87. minutě v Jablonci za Brovku Brno a šel jsem jako ke střídajícímu hráči a byl jsem od něj 2 metry a Milan fukal jako stoper Jablonce, řval, jde pomalu! No a přišel ke mně rozhodčí a takhle ze zadu mi ukázal červenou kartu, jako žlutou kartu, že jsem neběžel. Zdržování hry. Jestli se to někdy stalo, jako když takhle hráč se žlutou normálně, stalo se to jednou v historii fotbalu. Já už normálně si takhle plácal, Renda Wagner tenkrát šel do hřiště, tak já jsem si takhle s ním plácnul a šel jsem teda pryč, zuřil jsem, no ale on jak vyběh na to hřiště a on mu říká, ty vypadni, on byl vyloučený. On to ani Renda ten to nepochopil, už se těšil na hřiště. A já už jsem byl u něj a on šel na hřiště a mu říká, ne, běž. Ty, normálně za tohle jsem dostal druhou žlutou a červenou ve Blonci. No. Ale tenkrát se ještě děli věci jiný. No. Tenkrát se to ještě mohlo.